Na 500, čekal jste to? Tak já jsem čekal určitě tuhej boj, ale kluci to nečekali. Ty byli docela překvapený. Takže to podcenili? No, v hloubi duše si mysleli určitě, že to bude snažší, takhle bych to řekl, jo. A v každém případě potom v třetím setu, kdy jsme už měli za sebou dva jasně vyhrané sety, si mysleli, že to půjde samo a špatně jsme začali ve čtvrtém setu, no a nakonec to skončilo tiebreakem. Neuhrajeme dvě koncovky, které máme v obot víc v tom finále. Pořád jsme byli na 23 dřív než soupeř. A co další utkání, co jim řeknete? No, já si myslím, že oni budou už zítra trošku zase nohama na zemi a že to bude lepší, tak doufám. No. Uvidíme, jak jsou na tom soupeři s fyzičkou a my už jsme jaksi zvyklí hrát těch 500. No. A jak si myslíte, že se bude vyvíjet utkání celý? No, bude to pořád stejný, oni jsou šikovní, bojovní, oni prostě nemají co ztratit svým způsobem, protože nejsou určitě favoriti, favoriti jsme my a to je vždycky těžší pozice, že jo, v tom zápase, takže oni jsou daleko uvolněnější, to je vidět, jo, že, ale to neznamená, že prostě se ta kvalita nemá projevit a tu si myslím pořád, že je na naší straně. Poslední střídání zachránilo celý zápas. No, povedlo se a já jsem mu věřil. On pro mě zkazil jeden servis, že jo, ale já jsem mu řekl teď, Matouši, já ti věřím. No a dal krásný vystupňovaný tři servisy, až ten poslední dal ESO. No, to je dobrý, ne?